klasický biblický příběh starý 2000 let ve srovnání s běžným příběhem dnešní doby. Tak zní moto vánočního rockového muzikálu Narozený. Představení již po třetí nacvičila skupina muzikantů okolo Michala Holase a v rámci letošní tour vystoupila na první svátek vánoční v zaplněném kostele svaté Máří Magdalény v Lanškrouně. Tak původně nápad tohohle muzikálu vznikl tak, že píšu jiný muzikál, který je daleko náročnější a pořád na něm dělám a pořád ho nějakým způsobem vylepšuju. No a nakonec jsem zjistil, že několik roků se vůbec nic nedělo, tak jsem se sbíral staré věci z desky, něco jsem dopsal a muzikál Narozený byl na světě. Co se mně na tomhle muzikálu líbí? Líbí se mi, že to tady dáváme dohromady jako taková parta nadšenců. Dá se říct, protože to je amatérské dílo, nemáme takovou tu režii kolem a nemáme to zázemí a prostě takový ty lidi, kteří nám do toho profesionálně kecali, takže to děláme na koleně, ale s partou nadšenců a to je na tom to nejhezčí. Já jsem absolvovala kurz v Praze na Air Gym Track, se to jmenuje ten klub, a tam jsem chodila asi 3 měsíce. Pak byla dlouhá pauza a pak jsem byla požádána Michálem, že by si přál tu šálu mít a to vystoupení. Tak jsem doma trošku potrénovala, dala do kupy nějaké jednodušší prvky a bylo to. Bála. Ano. Že člověk nikdy neví. No. I mistr tesař se někdy upne a já rozhodně nejsem mistr. Jaké role já mám nejraději z muzikálu? Tak já jsem v muzikálu šašek. Být šaškem mě baví, protože šašek může v podstatě si dovolit cokoliv, může to být rebel. Opakem toho šaška je potom král, který naopak, to je role důstojná. Potom tam máme pastýře, pastýř je fajn, pro chlapa úplně skvělá role. A role současného rockera, no tak to jsem já sám, tak tam asi není co vymýšlet. To se tak nějak, v tom se cítím. Dobře. Byly všechny a jsem strašně šťastná, že letos se to měla tak pestrý a kontrastní. Strašně příjemný. Tady o rokové kuteře jsme se dozvěděli úplně čistě náhodou a jsem hrozně nadšená, že jsme se měli. Moc se mi to líbí. Tady na tuhle akci tak jsem přišel tím, že vlastně brácha vyjel lístky. No a rozhodně jako to výborná akce, výborný lidi, spousta známí. Nějaké vyšší ambice? Nemám vyšší ambice. Ty ambice jsme si naplnili, protože vlastně jsme byli ve 12 městech. Vesměs vlastně nejsme známí interpreti, že jo? Takže nemáme žádný táho a přesto dokážeme ty sály naplnit, což si myslím, že je hovoří jako začít. Spolupráce s Michalem je fajn.
jsme parťáci, dá se říct, jsme všichni parťáci, protože tak, jak tvoříme jako tým, tak máme různé nápady, přinášíme různé myšlenky a jak to zraje postupně, protože už to děláme třetí rok, tak už si myslím, že i všichni chápeme ten příběh, chápeme to, jak to je myšleno a ty nápady, které do toho vnášíme už teďka, jsou takové, si myslím, že do toho příběhu už jako dobře zapadají.